Umíráme na nemoci z podvýživy a přitom máme plný talíř jídla. Většina populace tím trpí a to překvapivě i u nás, kde máme jídla dostatek. Kolik živin doopravdy obsahuje jídlo, které běžně jíme? A proč stále opakujeme stejné chyby, když se snažíme zubnout? To jsou jenom některé otázky, na které by měl přinést odpověď tento díl Train podcastu, kterého vás vítám. Dobrý den. Se mnou na moderátorské straně stolu je tady Michal Kočí, zakladatel společnosti Train. Michale, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. A naproti jako host, jako přebyl nutriční specialista, autor který je doplňkům ahoj. Ahoj. Uh, úplně první otázka, pánové. Uh, kolik procent lidí vlastně žije dlouhodobě v nějakém jako nutričním deficitu? 100%. Je to ta odpověď... Je Což ta je doká... docela drsný, že jo? Když je, je, to, to takhle... je to 100%, ale to by až tak nevadilo. Tam jde spíš o to, uh, kolik procent z těch uh, 100% je už jako v nějaký uh, závažnější deficienci, depleci těch látek, který potom mohou vést vlastně k vyvolání chorobného stavu. Hmm. Takže tam, tam už bychom potom mohli mluvit o tom, že to je nějaký procento. No já bych se chtěl jako zastavit primárně u toho, že jsi říkal 100 že opravdu my všichni nebo v podstatě v drtivé většině všichni nám vlastně jako nějaký živiny chybějí. Jak to třeba poznám? Dá se to vůbec poznat? Dá se, to, dá se to rozklíčovat buď pomocí nutriční analýzy, že se v podstatě podíváme na nějaký záznam, co ten člověk jí a tam zjistím, jednoduše vytipuju, kde ty deficience toho, kterého člověka jsou. Hmm. A nebo pomocí biochemického screeningu, rozbory krve a podobně, tam se taky dá zjistit v podstatě prokazatelně některé deficience, ale ne všechny zdaleka. Zase lidi mají představu, že když si udělají typicky darujou krev a přiběhnou a radostně, že mají vlastně perfektní krevní obraz, tak to je iluze, protože to je prostě nějaký, nějaký střípek toho toho aktuálního okamžiku a sleduje se tam jenom několik jako parametrů, několik markerů. Mm -hmm. No ale pak máš spoustu firm, které ti vysloveně nabízejí, že ti udělají tvůj krevní obraz z toho důvodu, aby zjistili, co třeba, já nevím, by si měl jíst, nebo uh, co ti právě naopak třeba chybí, tak je to třeba cesta, kam bych se měl, na, na, na co bych se měl obrátit, když bych právě jako se chtěl tím zaobírat mm -hmm. trošku víc? Uh, a nechcete firmy jmenovat za, úplně? <laughs> zatím mě to nepřesvědčilo. Jako určitě je to perspektivní, je dobře, že se hledají a ty metody nebo nějaká se pokouší stanovit metodika, která mi to pomůže určit nějak jako prokazatelně, ale ten, kdo se tomu věnuje, tak prostě ví, kde jsou ty limity. Hmm. Jak tomu mám takový feedback, snažili jsme se právě udělat, nebo já jsem vždycky přišel na Jakuba s otázkou, uh, jsou tady nějaký relevantní testy na nějaký minerály, potažmo, Uh, další věci, které se dají testovat, a často to třeba firmy, zejména v Americe, posílají: takové kyti pošlou, píchneš si do prstů a z kapky krve poznaj, pošleš jim to zpátky a pošlou ti vlastně a ti pak suplementační plán. No ale vlastně vždycky jsme došli zatím k tomu, že by to byl jenom marketing, i když asi hodně, hodně dobře vypadající, protože prostě to asi pak vysvětlí líp Jakub, že z jedné kapky krve se nedá poznat všechno. To znamená, proč jinak by ti doktor bral třeba 3-4 ampule krve, hmm. což známe asi všichni. Hmm. Jo, jako muselo by to být mnohem složitější a takováhle vlastně nutriční anamnéza by potom zabrala jako možná i x, des, mluví se asi o sedmi hodinách, jo? to znamená to jsou kombinované testy, krev, já nevím, analýza stopových prvků z vlasů, genetika, stolice, prostě hmm. kompletní moč, všechno. No takže, a potřebuju teda tuhle tu analýzu? Pokud ten člověk ne, nemá vlastně subjektivně žádné uh, potíže, tak se udělá jenom takový základní screening, kde se prostě hledají ty opravdu nejčastější problémy, takže v podstatě hledáme dyslipidémie nejčastější, já nevím, deplece železa, funkce štítný žlázy, nějaký hormonální profil a podobně. Hmm. To, to, význam určitě má a to jsou jako objektivní výsledky a potom je důležitý umět to interpretovat zase v kontextu k tomu, k tomu danému jedinci. Jasně, no, tak to je důležitý, protože ve chvíli, kdy tohle by si chtěl jako obsáhnout nějak komplexně, a tak asi jako nemá šanci. Vždycky to musí být prostě ve vztahu k tomu danému člověku. Hmm, určitě, jako je potřeba udělat tu anamnézu, tak jak v podstatě pracuje lékař, taky vám nezaškrtá žádanku za desítky tisíc. Jako, jako jo, určitě to bude zajímavý, ale důležitý je prostě vyšetřovat vlastně na základě nějaký, nějaký anamnézy. Ty jsi říkal ještě, že ten člověk, pokud nemá nějaký subjektivní potíže, co jsou třeba nějaký subjektivní potíže, které už by mě jako měly vést k tomu, že něco je třeba hůř, než, hmm. než, by mělo být? A tohle je jako zdánlivě prostoruchá, jednoduchá otázka, ale já se setkávám s tím, že v podstatě lidi dnes považují za normu to, co je jakoby v té většinové populaci normální, což je obezita. Hmm. Si jako řekněme, a to už je komorbidita, to je jedno z těch civilizačních onemocnění, už je to tak diagnostikovaný. Pak tam jsou různý dyslipidémie, uh, uh, hormonální profil narušený, uh, jako disfunkce štítný žlázy a další. A tohle se v dnešní době stává pomalu takovou normou normou v tom západním vyspělém světě. Hmm. Takže bychom se bavili uh, o tom, jako. Co je no, no to je pravda, no ta norma je jako taková, že jo, protože protože když je člověk vlastně jako obézní nebo má nadváhu, tak to vlastně jako bere jako normální běžnou součást života v tu chvíli. Jo, já teďka nevím, vla, nemám zlavit ty ty data, ale kolik lidí v Česku trpí cukrovkou, je to snad 800 700 tisíc lidí, nebo něco takového, s tím, že naprostá většina je druhého typu, která je přímo svázaná hmm. s životním stylem. A kolik lidí umírá na srdeční choroby, mm. rakovinu. A je to fakt jako běžný, že když de facto v 60 nikdo nemá žádný prášek, tak je to až jako divný. Jo, jo. Jasně, no a pak si, pardon, teda ještě vlastně jako častokrát čteš někde na novinkách nebo prostě někde, někde na internetu, že jako každý druhý Čech je obézní, vlastně, jo, což, což jako. Nebo každý druhý český muž je obézní, nebo něco takového jo, jako častokrát vychází. Takže to bereme jako takovou jako přirozenou součást života. Že vlastně jo, jo, ještě trpíš tím, že já se někde řeknu, že pětkrát týdně ty jo, sakra, co? To, co to ne. jako je, že mají pocit, že to je nějaký jako extrém, ne, což ne. je divný. a teda jsem v té svý bublině, kde je to normální, ale zajímavý, když někomu řekneš, že po práci se jdeš projet na 60 km na kole a nevím, dáš to za dvě hodiny 15, že to je jako něco něco jako nadstandardního. a Mně to přijde, že já dělám takový to minimum, abych jako vůbec přežil. A proč je to minimum třeba podle tebe? No tak tam vždycky jde o tom kontextu. Když to beru tak, že kdybych celý den někde pracoval manuálně nebo někde chodil, tak asi jako v zásadě nepotřebuji nic a můžu se úplně v klidu rozvalit u televize, ale v případě, že celý den sedím sem u počítače nebo na schůzkách, tak tak pak už se mi ani nebo nechce se ti prostě sedět nebo ležet u televize a vlastně nedává mi to smysl. Takže pokud bych celý den dělal nějakou práci trenéra nebo já těloce, jako nevím, učitele tělocviku, nevím, nemám teďka lepší pří, příklad. Tak pak nemusíš jít na Karolštejna zpátky na kole, že? Přesně tak, nedávodit. tak pak se v klidu asi rozvalím u televize a budu mm. mít úplně čistý svědomí. Tohle jde ruku v ruce i s tím dnešním tématem nutriční deficience, jo? protože ten organismus pro něj ten pohyb je v podstatě fyziologický a nám se z toho moderního způsobu života vytrácí. Takže tam čím dál menší podíl fyzické práce, nějakých přechodů, ať už klidně do práce, na nákup něco, jako většina lidí to přejde autem a tak dále. Takže, potom je vlastně nutný to nějak systematicky kompenzovat jako, nebo nějakou systematicky vykonávanou pohybovou aktivitou řízenou, což je teda ten sport, tak hmm. je to dneska braný. Že jako to je asi ten, ten point, no. no a když jsme se, Kubo, měli podívat na to, jaký jsou třeba ty jako nejčastější teda deficience, to, co nám jako nejčastěji chybí, tak co by to bylo? Já asi, já úplně bych se nechtěl bavit o tom, o nějaký energetický živinový bilanci. Tam si myslím, že od to bude nějaký téma spíš jako na samostatný díl možná, to je docela zajímavý, ale když se podíváme na ty mikronutrienty nebo na takový ty super látky, super molekuly, tak úplně mezi nejčastější, celosvětově nejčastější deficience patří vlastně deficit jodu a, a železa, anebo poruchy metabolismu železa. Uh -huh. A to platí tak jako pro tu světovou populaci. A pak se to liší lokálně, pokud prostě nejsme přímorský stát, tak tady budou určitě, bude problematičtější doplňovat do kosáeksenu kyselinu nebo omega-3 masné kyseliny obecně. Určitě tam bude deficit selenu, který vlastně chybí v půdě, takže do toho našeho potravního řetězce se v podstatě jako nedostává a je to teda čistě hra nějakých exotických potravin, paraořechy, ryby, mušle a podobně, to co přesně jako každý z nás každý den jí, jo. A pak, pak, je, pak je to už jako hodně individuální, takže jsou tam, u některých lidí je problém s příjmem zinku, horčíků, B komplexu, vitamínu, vitamínu C, jako těch těch látek je tam několik. Hmm. No a stačí třeba tohleto nahradit nějakou jako jednou tabletou denně? Nebo jak se to vlastně potom řeší? protože. No. Ja, možná mě napadá si otázka od většinové populace pestra a rozmanitá strava, když jí mám budu tohle to mít všechno pokrytý, nebo, nebo ne, jako už se usmívá, že asi z praxe no, se záleží, dotazy má, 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 záleží co je strava taky. Přesně a, na tak, no to se asi lidi ptají pořád, ne? Jo, jo, já, já, se tomu jako směju, protože mě pak jako vždycky zajímá, ať zkuste mi jako říct, co to je ta pestrá rozmanitá strava a tam jsme skončili, že jo. A spousta výživářů to dneska je tlačí to tak, hodem je, je dolem. to takový alibistický, populistický. <laughs> a... Já teda musím říct, já si většinou jako pestrou stravu vždycky představoval jako barevnou stravu, jo? Zem, je, že, nevím proč, z nějaký, z nějakého důvodu, uh, což je, samozřejmě... – Takže to jako... nebudou barevný bombóny a podobně, <laughs> tak to... – to, to musí být barevný, vypadat, musí jo, to být, to být, to být, být, být zelený to být. trochu, že jo, trochu bílý. Je, – Je to tak, ono jako, kdybychom se bavili o tom, že prostě ten primární sektor produkce potravin bude v pořádku, což není, že ten sekundární sektor, ten zpracovatelský bude v pořádku, což není, tak potom ta úvaha je jednoduchá, ano, bude mi stačit nějaká rozmanitost, pestrost, barvičky na talíři, mm -hmm. ale to dneska mm. neplatí, jo. Takže často se lidi brání tomu pojmu suplementace, nebo že by je jim nepříjemný, že by měli přistoupit na tu hru, že ten jídelníček, když se snaží a záleží na tom, že není plnohodnotný. Že prostě v kontextu k tomu modernímu způsobu života vlastně z principu věci je deficitní. Na a dá se to říct takhle v kontextu zeleniny, ovoce nebo i třeba rejže těch věcí, jestli vlastně to takový problém, když to chodí lidi kupovat do supermarketu, že si vlastně myslí, přečtou si, kolik, co jabko všechno obsahuje mm -hmm. a jaká pak je ta realita. Jo. Tam už bychom se museli bavit o každý té komoditě zvlášť, ale v zásadě ta hlavní úvaha je, že ty potraviny jsou dneska produkovány přesně pro uh, potřeby toho supermarketu, aby tam byla dobrá udržnost, skladovatelnost, takže jsou uh, vyšlechtěné odrůdy v zelenině nebo v ovoci, aby splňovaly tyhle parametry. A v podstatě, když to přirovnám jako i klidně k lidem nebo k živým organismům, když já ti vytvořím naprosto perfektní podmínky, teplotní, osvětlení, spánek, prostě všechno a nechám tě tady, tak z tebe bude troska. Protože nemáš žádný podnět se jako adaptovat. A stejně je hmm. to v případě těch rostlin. Oni produkují různé rostlinné sekundární metabolity, to jsou většinou nějaký polyfenoly a obecně se jim říká fitochemikálie, které vlastně chrání a stávají se díky tomu odolnější. Takže ten solitér, strom, který bude někde na palouku samostatně, tak vlastně jako bude na tyhle látky bohatší a bude tím větrem ošlehaný. Ale když budu mít prostě, nevím, napadá mě mandlový háj, tak to prostě budu muset kropit velkým množstvím agrochemikálí a starat se o to. A samozřejmě potom ten nutriční potenciál, ten původní, je naprosto odlišný oproti těm přirozeným potravinám, když to roste někde na náhorní plošině, tak pak my to označíme za super potravinu. A přitom je to obyčejná brambora, ale vyrostla v těch přirozených podmínkách. Jo? A řeší tenhle ne. problém třeba biocertifikace? Částečně jo, jako to, to je taky téma úplně zbytečně diskutovaný, vůbec se o tom nemusíme bavit. Je to vlastně takový základ, kde bychom měli začít trošku návrat k tomu, organickému způsobu pěstování. A nemusíte být jako výhradně, abych to musel certifikovat bio a zaplatit za to velký peníze, je to náročný, ale taková ta kombinace toho zlepšit ty osevní postupy, trošku přemýšlet nad, nad těma agrochemikálema. Já mám třeba firmy, které vlastně pěstují v tomhle systému, nemají biocertifikaci, ale jedou převážně jakoby organicky. A když je potřeba, tak to podpořej. Jo, než aby přišli o od tu odrůdu, tak to podpořej. A jestli to je z pěti sezón jedna, OK, ale ten problém je v tom, že tady prostě se jede na dotace a jedou se vlastně jako monokultury, které se tlačí pak jako v celém světě, a nejenom v tom potravinářském sektoru, ale i do kosmetického, chemického průmyslu a tak dále, palivového. Pravděpodobně tohle platí o masu. O, tam je to jasný, no, tam prostě to, o, tam se to promítá jako ještě možná víc. Hmm. I, I do toho chutového. I do, tí, i do toho chuťového profilu, i do, i do struktury toho masa. Hmm. To znamená, že když se vlastně, když se vlastně jako bavíme o nějakých, řekněme jako o nějaký snaze jako dostat se do, do opravdu do té rozmanitý a pestrý stravy, tak jako pojďme zkusit dát třeba nějaký, nechci říct úplně návod, protože to je fakt komplexní, ale uh, Jaký, jaký jsou vlastně jako možnosti toho mm -hmm. člověka, který opravdu žije ve městě, který fakt těch 8 hodin prostě pracuje denně, uh, a nemá úplně třeba čas, já nevím, uh, každý den každý den třeba sportovat a teď se potřebuje nějak jako dostat do toho, že hele, tak jako nechci tady mít ve 40 nebo v 50 prostě nějaký jako problémy zdravotní. Mm -hmm. Tak co jsou nějaký kroky, které by měl třeba podniknout? Tak pokud už máme. Um spotřebitele s tímhle profilem, to znamená, že se zajímá a aktivně ho to prostě zajímá hmm. a opustíme ty lovce cen, co se orientují podle slev a podobně. To asi musíme, ty se k tomuhle podcastu uh, asi nedostanou. <laughs> tak, tak potom je to o tom, aby, aby opravdu vlastně systematicky kultivoval to svoje nákupní chování. A je to prostě samostatná disciplína, vyžaduje to jako nějaký úsilí, čas a nestane se to přes noc. Moje zkušenost je, že i když se tomu vlastně profesionálně věnuju ve své poradně s klienty, tak většinou jim trvá zhruba půl roku, než to kultivují na nějakých 70-80 aby pochopili, po čem šáhnou, kde co hledat, na co si dát pozor. A co třeba pro mě nejčastěji odstraňují z té stravy? Co jsou takové jako největší? A... Je to Takhle se to asi nedá říct, jako že bych označil, že to je ovoce nebo nějaký. Jednoznačně začít tím, že tam nemají prostě co dělat ty zprocesované výrobky. Hmm. A pokud tam budou, nemusí to být špatně, ale ten člověk už musí být jako opravdu specialista, aby přesně porozuměl těm technologiím a tomu, co se potom, jak to vlastně mění nutriční profil těch potravin. Jo, to už je jako vyšší chemická. Hmm. Ale, ale v těch základních potravinách je tam potřeba jakoby rozvíjet vnímání toho celého koloběhu, příběhu potraviny, jak já říkám. A to se můžeme pak bavit o každé té komoditě, co, co sledovat v pečivu, co, co u masa, co u mlečných výrobků. A rozhodně nestačí orientovat se jenom podle ceny. Tak, hmm. tak to není jako. No, to znamená, že neplatí vlastně to co, to, co si třeba i spousta lidí myslí, nebo já jsem se to taky ještě před lety hmm. myslel, hmm. že vlastně jako zjíst zdravě znamená jíst draze. Ne, určitě tam ta cena někde jako m, začíná, rozhodně to nebude jako nejlevnější systém strahování, to mm. jako neporazíme fast food a podobně, a, takže ty potraviny musí mít nějakou svoji tržní hodnotu, pod kterou to nejde udělat v, v těch parametrech kvality, který jako můžu považovat za, za správný. A, ale nestačí jenom jakoby orientovat se podle toho, že jsem v tom prémiovém segmentu podle ceny. Tam, tam spadne i spousta takových jako šejdířů, který se svezou na té vlně uh, prémiovosti, ale pak uh, jako víme, jak to vypadá, když uh, se podíváme hmm. do detailu toho produktu, do specifikace, tak prostě zjistíme, že to je jako taková vlastně průměrná kvalita, která má třeba jako drahý marketing a podobně. No. a mělo by třeba patřit nějaký jako základní lidský výbavy umět číst složení těch výrobků? Hmm, bez toho se jako neobejdem. Já vlastně osobně, když se sám dívám na potrh, se jednoduše dívám složení dvojtečka, a tam prostě musíte mít vypsaný, pokud je to teda nějak ta zprocesovaná potravina nebo je balená. To je první věc. Druhá věc je nutriční profil, to znamená taková ta tabulka energetických hodnot, kolik tuku, kolik bílkovin, jakých tuků, sacharidů a tak dále. A pak, pak je to takový jakoby celkový know-how, kdy já se podívám, jak ta potravina vypadá celkově, jak je balená, co tam je jakoby datum spotřeby, jak vypadá ten obal, i ta obalová technologie je důležitá. Hmm. Takže takový Když tak, vidíš takhle to nákupní chování tvojich klientů, potažmo dalších lidí, kteří se tě asi pořád ptají, kdykoliv jsem s tebou a uh, znají tě ode mě, tak vždycky uh, moji kamarádi, hele, zeptej se ho na tohle, nebo už se tě hned něco doptávají. Takže věř mi, těch dotazů bude asi dost, ale když vidíš, jak ty lidi se chovají v tom nákupním chování a zároveň vidíš, jak žijou, Dá se teda jakoby jednoduše říct i třeba, jak se to vyvíjelo, nebo jaký je ten stav mm. dneska, který ty konkrétní třeba jo, nutrient, jo. mikronutrienty nebo živiny uh, jsou fakt jako problematické. Já mám pár pár potravin, na, na kterých to ilustruju, a obecně um, ta nutriční gramotnost Čechů je jako hodně mizerná. Mm. My, my nemáme úplně tu historii, jako že bychom měli olivový háje a že bychom poznali olivový olej. Jo? Ono to vypadá extra virgin, tak mám splněno, ale tam ta legislativa je jako hodně benevolentní a pak zjistím, že je to taková močka do traktoru. <laughs> když se podívám na pečivo, tak lidi si myslí, že celozrný a mají splněno a pak jako zjistím, že ono to vyžaduje nějakou péči, nějaký čas, nějakého mistra kváskového a, a tak dále. A jako je tady máme, máme tu možnost mít jako opravdu super prémiový kvalitní potraviny a nemluvím o ceně, o nějaký cenové exkluzivitě, mluvím o poctivém řemeslu. ať to, ať to jsou ať to je mlékárenský průmysl, pekárenský, masnej, tak máme jako špičkové potraviny. Mm -hmm. a jenom jim neumíme dát tu pozornost, že to, co obecně mě trápí, je, jak je ta doba zrychlená, takže si neuvědomujeme, jak moc vlastně to prostředí kultivujeme tím každodenním rozhodnutím, že jako ve spěchu někam naběhnu a teď koupím vlastně i ten šmejd, protože v tom diskontu nebo v tom malém supermarketu se to pořád řídí tou většinovou poptávkou. A, a, jakmile tam spadnou i ty lidi, řekněme, 20% podle Paretova principu, který to prostředí teda v tomhle směru jako držej, tak je to špatně. No. Takže mm -hmm. ono to vždycky půjde přes ty inovativní zákazníky, který prostě si teda řeknou, dobrý, já podpořím to bio, vím, že to je nesmysl drahý, ale to je prostě nějaký začátek, aby jsme se někam mohli jako dostat. Jinak jako zůstaneme pořád No a si, že tohle to je nějaká jako kulturní záležitost až skoro to, že to tady vlastně jako s tou nutriční gramotností je takhle nízký, protože prostě jsme národ, který jako vyrůstá na, hmm. já nevím, knedlu vepře zelo, že jo, na, nebo na, na svíčkový ze šesti. Hmm. A to si asi pojďme říct, že není úplně jako nutriční, nutriční bomba. A asi to tím, možná teda, jo, jo. Asi, jako, jako se jo. asi to tím částečně bude spojeno, asi to může být i tím, že jsme prostě byli několik dekád vlastně pod nadvádou režimu, takže tam ta individualita vlastně byla jako do jistý míry potlačená. Že vlastně i jako to, jak jíme, jakoby taky se nějakým způsobem vztahuje k minulosti, myslím jako totalitní. Mm, as, jo, já bych řekl, že, že to určitě na tom ten podíl bude mít. Ale tak ono asi jo, že jo, když máš jako, já jsem to samozřejmě nezažil, ale jestliže, jestliže teda máš máš jako banány jenom jenom párkrát do roka, a tak mm. to taky s tebou jako by něco udělá s těmi návykama, že jo, když to máš takhle půlku života. Jak určitě se to na tom podepsalo a pak, jak se to vlastně rozvolnilo, tak tak to bylo prostě, to se otevřely dveře té gastronomie a viděli jsme takový ty falešný Itálie a, a Čína a tohle a vlastně ono to pak s, tou, s tím pravým jakoby street food anebo s tou, s tou etnickou kuchyní nemá nic společného, takže se ještě víc jakoby ten, ten odpad sem vlastně rozšířil hmm. a, a teď je na čase, aby jsme to pomalu jako... Tak ono se vlastně říká Česko jako odpadák Evropy, že myslím. To se říká, jo. No, jo, jo, já, jo, Fakt jo, já si myslím, jo, myslím že jo. On myslím, že, oni tři... že jsme odpad, popelnicí, potravinářskou popelnicí Jo, tak jako Evropy. řeší se dvojí, nějaká dvojí kvalita těch potravin, že jo, to je asi... Tak jako oni Češi tak... vyžadují tu druhou vlastně. Jo, <laughs> že vlastně ano, ano, to je vlastně ne, pravda. Jako by jsme schopní to tolerovat, jako to je asi ta hlavní jako smutná myšlenka, no. hmm. že je to zbytečný, no. Hmm. No, tady v tady v tom směru, uh, mně třeba jako přijde, že ten nákup je v tomto ohledu až skoro stresující záležitost, protože ty když do toho supermarketu vlastně třeba naběhneš, tak teď tam všude kolem sebe vidíš vlastně ten zpracovaný cukr na všechny možné způsoby a když máš málo času, tak vlastně jako nevíš, co máš dělat. Nebo uh -huh. takhle, víš, ale nemáš na to čas. A teď vlastně se to v tobě jako mísí. A chceš udělat něco něco jako pro svoje tělo, tak aby si prostě nakoupil relativně zdravě. Uh -huh. uh, ale, ale zároveň vlastně jako ne, že nemůžeš, ale nejde ti to tolik třeba. Jo. Takže o to jednodušší je potom třeba uklouznout a nakoupit něco špatného. Co jo. třeba bys doporučil v tomhle směru? Tak za ideálních podmínek bychom nemuseli se o tom vůbec bavit ani doporučovat, protože jsme v tom vyrůstali a ty vlastně, vlastně jenom pře přebíral ty návyky toho nutričního uh -huh. profilu rodinu. Ale realita je taková, že většina z nás se s tím seznámí, ty lepší v druhé dekádě, většina jako ve třetí dekádě života nad tím začne přemýšlet a začne, ten, začne vlastně ten proces jako u čehokoliv jiného, když se učíš něco nového, tak to prostě jsou jako obrovské investice času, nervů a všeho. Takže jako není to zadarmo a je potřeba se tomu prostě věnovat. A pak, jakmile to ovládneš a propašuješ to vlastně do těch každodenních návyků, tak zase ta, ta pozornost je nulová, je to pro tebe prostě automatizovaný proces. Dokud ti to někdo nezmění nějakou zase úpravu v legislativě, nebo že, že to nějakým způsobem jako zmizí z toho trhu, tak zase musíš přemýšlet. Ale už máš to know-how, už víš, už znáš ty principy, jak, jaký jsou objektivní uh, parametry, jak, jak to vlastně jako jak hodnotit a ty kvalitativní charakteristiky. Mm -hmm. Já teda musím říct, že tady to mi naštěstí řeší rohlík. Je, snad se jim ten biznis bude dál rozvíjet a, a víc, víc takových firm, protože to je fakt super. Já tam mám svůj regál a tím pádem mám vyřešenou, mm -hmm. mám od Jakuba nákupní seznam a, a je to mm -hmm. pak reálně docela pohodová věc na tři minuty. Mm. Jo, jo. Je to, je to tak, udělat si ten svůj nákupní seznam a věnovat tomu na začátku tu pozornost, to dá určitě práci. A pak už prostě ten člověk přesně za tři minuty to má. A to je stejný i v tom areálním uh, supermarketu, to, to je stejný. Jenom si tak jako musím odjezdit tím košíkem, ale prostě sahám po těch potravinách, které prošly nějakým uvědomělým výběrem. Mm. A neřídím se tím, co je v regálu na očích, se slevou a tak dále. Mm. No, uh... Když se podíváš ještě na nějaké nejčastější chyby, tak co by si, co by si ještě zmínil, jako, že jsou nějaké opravdu teda v vozkách jako top chyby, které prostě, který prostě lidi dělají, když se snaží třeba jíst zdravě, mm -hmm. ale je to takový to vlastně jako falešný. Mm -hmm. Tam tam už půjdeme od kvality potravin a v podstatě se dostáváme mm, do toho segmentu vnímání skladby talíře jak ten člověk vlastně jaký je ten jeho dietní nebo výživový směr. A pokud je takzvaně jako smíšený, normální, hybridní, tak tam těch chyb bude spousta a bude to přesně to, co pak vidíme v těch civilizačních chorobách. To jsou to jsou onemocnění, které z civilizace a velmi důležitou roli tam hraje vlastně toto to dietní chování. Takže mm -hmm. prostě přesně nad, nadmíra cukru ale obecně i sacharidů, jejich nepochopení a význam výdolníčku, potom nerovnováha a vlastně konzumovaných tuků, takže typický deficit omega 3 masných kyselin naopak nadbytek omega 6 masných kyselin, a pak bychom se mohli bavit, co to v praxi znamená. Ano. Ano. A, a u nás velmi často a to už pak se pousu i rozdíly mezi pohlavím a ve věkových skupinách, že třeba někomu ta bílkovina chybí, někomu přebývá. A někdo má nedostatečnou rozmanitost a, a tak dále. Pojďme hmm. možná do toho, co jsi říkal na začátku. Říkal jsi jód, selen, železo. Jaká je třeba ta historie, nebo i ten důvod, proč je ten jod deficitní, nebo ne, jak moc je, velký je, je to, to problém? Je to, jak jsem říkal, asi asi nejsme přímořský stát, takže ten jód tady prostě není vlastně, takže se nemůže dostávat do toho potravního řetězce, proto se taky, a teď nevím, co to bylo za roky, ale začalo se vlastně plošně fortifikovat sůl, Právě kvůli tomu, aby se zabránilo tomu deficitu, protože vlastně se rodili už jako děti s vývojima vadama, docházelo ke kreténismu jenom kvůli této drobnosti za, za pár halířů, v podstatě. Jo. Takže vy obohatíte jod kuchyňskou, aby tam byla ta, ta denní doporučená dávka při předpokládaný spotřebě, já nevím, pěti, deseti gramů teď plácám, jo? jde to obohatit různě, na nějakých 150 mikrogramů. To je strašně malý množství, to ani nebudete schopni odvážit, ale udělá to obrovskou neplechu v tom, v tom organismu, když to chybí. Takže se vyřešil ten jakoby největší problém, takže se to vlastně ale pořád to teda problém je? Je to problém a vyřešilo se to právě tím, že neprodáváme lidem jod v kapslích, jak, i když to taky dělá kelp třeba a podobně, ale vlastně vrátili jsme ho do toho potravního řetězce tím, že jsme plošně obohatili, fortifikovali potravinu, uh -huh. kterou používá každý. Uh -huh. Ale s příchodem takzvaného fitness a racionální způsobu sravování a, a strašákem v podobě soli, lidi začali mít solit a vlastně zase, se, zase dochází k tomu, to potvrdí asi každý endokrinolog, že se objevuje vlastně ten deficit a poruchy funkce štítné žlázy na obyčejném podkladě deficitu johodu že nám vlastně jenom chybí od, tak tohle to dokáže vlastně udělat za neplechu. Jo. Když, pro, no. pro toto doporučení u mě, kdybychom jako měli dát divákům nějaké doporučení konstruktivního řešení, tak nejjednodušší, co je, tak pokud jako soli míň a nebo nepoužívám z nějakého důvodu tuhletu obohacenou sůl, protože jsou tam pak třeba aditiva, který jako já osobně taky moc do jídlničku si dobrovolně nedávám, mm -hmm. Tak použít koupit si sůl, která je přirozeně obohacená mořskou řasu, která je právě přirozeným zdrojem toho toho jodu, extrémně koncentrovaná. A získáte vlastně naprosto přírodní produkt, obyčejnou sůl a v tom je ten obyčejný jód v obyčejný řase. A to hmm. je primární potravina, která mi dává smysl. A tím vykompenzujete to nejhorší, když průměrně solíte. A druhá věc je, že ne každý si dneska jako třikrát, čtyřikrát denně vyvařuje. Takže potom nastává situace, kdy on má sice doma super fortifikovanou sůl přírodní, ale reálně si vaří třikrát týdně. Takže zase jako by v tom odkázený vlastně a ten příjem z toho veřejného sektoru stravování. A potom je to o tom, že teda ten jod někde cíleně vyhledávám, ať už jako v potravinách, které jsou koncentrovaní. nevím, jestli můžeme jmenovat i značky, Osim, ale, to není ale, jasné, třeba, jak ale jako různý minerální vody, vincentka, tak bude prostě vysoce koncentrovaná ten jo, tak stačí prostě frťám denně a mám to pokrytý, jo, nesmím se s tím zase přepíjet samozřejmě. To jsem teda a, viděl člověka, který dal dvě denně, když jo, byl nemocný, že jo, ho to jo, jako A postavím... jako krátkodobě to nevadí, dlouhodobě už je to jako poškozující. Hmm. A, nebo, nebo právě nějaký ty doplňky stravy, že ten člověk si buď může koupit ty řasy a přidávat si je zase někam do jídla, jsou nory vločky třeba, nevím tam kolik toho jodu bude, ale kelbřasa, ta je hodně koncentrovaná. A to stačí opravdu úplně, to, je, to jsou stovky miligramů. A je to natolik koncentrovaný, že mi to pokraje. Takže ty, ty hospodyňky, kteří se to naučí, tak vlastně tu rodinu tímhletím úplně vyřešejí, pře to přihodějí občas do polívky a nemusí se o nic starat a to hmm. jsme vyřešili jednu takouhle jakoby jednu karenci, která už může vést vlastně k tomu onemocnění. Hmm. No a pak tady máš spoustu dalších deficitů, který se vlastně úplně třeba neřeší. Já jako nevím, no. jakým způsobem jako vyřešit třeba ten deficit toho toho hřtíku, nebo jak ho vlastně třeba mm -hmm. zakomporovat. Nebo třeba ještě se vrátím k tomu, jak, jak říkal ten Selen, že tam bude Kolik si říkal, procent populace by mělo být? Ne, se to asi jednoduše nějak říct, ale jako se dá říct, si to je každý druhý nebo 10%. Já asi já na to ty data jako nemám není to úplně moje disciplína, ale. Bude to velký procento populace a hmm. samozřejmě je to zase daný tím, že nepoužívají ty potraviny, které jsou přirozeně bohatým zdrojem toho selenu. Že zase buď to určím jako nějaký kritický kontrolní bod <laughs> toho nutričního profilu, zaměřím na to tu pozornost a ty, ty potraviny do toho nákupního chování a do té do kulinární invence vlastně vrátím. Takže začnu používat Nejjednodušší, co se běžně jakoby ve veřejnosti prezentuje, ví, tak je doplňování vlastně pravých eh, brazilských para ořechů, kdy na 100 gramů se udává ten rozptyl někde kolem 100 mikrogramů selenu. Ta nejnižší mm -hmm. doporučená denní dávka, proto abych jako zachoval to zdraví, je nějakých 40-50 mikrogramů selenu denně. Takže mně stačí, abych si dal opravdu eh, nějakých 40 gramů těch ořechů a jsem úplně, by jsem v optimálních hladinách, ale tam zase dochází k tomu, že pak se jako přejídám těma omega-6 prozánětlivýma masnýma kyselinama, tak dělá se to tak, že se doporučují na tu základní kompenzaci dva para ořechy. Mm -hmm. Dva para ořechy Deně. denně? Denně. To je taková, taková, tak to už je ten biohacking. To mm. to mě nespůsobí žádný zásadní problém, že by mi to narušilo prostě glandinovou rovnováhu a vytvářelo v těle ten, ten prozánětlivý stav a současně tím aspoň v základu pokryju potřebu minimální toho selenu a zbytek pak už je jako v těch dalších potravinách, které běžně používáme ve vejcích, já nevím, ve vnitřnostech droby. Mm -hmm. jo, takže pak už jako není problém dosáhnout těch aspoň těch dostatečných dávek. A proč vlastně člověk potřebuje třeba ten selen? Je to jedna z hlavních součást takzvaných metaloenzimů, takže se podílí na celý řadě metabolických pochodů hmm. a asi jako za hlavy bych teď bez přípravy nedal dohromady všechno, ale v zásadě se mluví o superoxidizmutáze, glutatinoperoxidáze, teď nevím přesně, kde ten selen jako je, ale to si to... Po... Myslím že jsi ličnější odpověď, <laughs> ale ne, to bych chtěl co tak, se mi stane, když ho, když ho nebudu mít, asi takhle uh, se zeptám. Uh, Jasný, klesá tam v podstatě, ten ten organismus potom... Uh, uh, ten organismus jak s tím počítá, tak pokud já ten selen nemám, tak vlastně jsem v patologii. Hmm. A mluví se tam o celé řadě problémů s tím spojených, hlavně teda se snižuje ta vlastní uh, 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 endogenní antioxidační kapacita, takže ten organismus jako rychleji stárne hmm. a možná by se pak dalo, je tam větší oxidační stres, což potom ovlivní vlastně všechny tkání. Vlastně jako těle. stárnutí buněk třeba. Řekněme. Mm. Dá se teda říct, takže to je tak, že ten organismus s tím počítá, ať už to je selen mm. nebo všechny ty další. Přesně, tak to je ta nejjednodušší jak mm -hmm. To jsou esenciální látky, s kterým to tělo počítá, neumí je získat jinak než, než z těch z toho vnějšího vesmíru z potravin v našem případě. A pokud tam nejsou, tak jakýkoliv problémy jsou potom jako zasloužený vlastně, který nastanou. Hmm. A u toho selenu pak je to ještě spojené jakoby zase s dalšíma enzymama i pro štítnou žlázu, takže pak třeba i hypofunkce štítný žlázy, tak se tam dívá na další jakoby takže není to tak, že by to většinou bylo souvislí s jednou věcí, ale de facto souvisí to ne, ze všem jako, ze spousta tak, v těle. Jako, takže jen... lidi to je strašně zajímavý chtějí vždycky, na co je hořčí, na co jo, je zinek jo. a ukaž mi ne, ne, tu ne, zázračnou to jsou, věc. No to je klasika, no, přesně. No, no, to no. jsou jako stovky. Máš pochodu, tyhle ty dotazy? Jakoby jako, Takovýhle, jako, na co je tohle a co mi to konkrétně mám, vyřeší. Mám ve škole klinické naturopatie, se tomu jako věnujeme do detailu, takže tam každý ten mikronutrient je vlastně rozebraný z hlediska indikací, kontraindikací, co se děje, kde jsou jako typ nejčastější zdroje a tak dále, ale to je opravdu spíš na nějaký podcast pro specialisty a trošku si to téma a předpřipravit, ale uh -huh. pro praxi je prostě potřeba vědět jenom to, že to je jakoby ten, ten kritický mikronutrient pro naše podmínky. Třeba ve Spojených státech nebo někde, kde ta, ta půda je v podstatě tím selenem jakoby předávkovaná, uh -huh. tak tam je ten, tam je ten problém opačný a, a můžete tam zaznamenat ty selenotoxikózy, předávkování tím selenem v běžným potravním řetězci. Uh -huh. Takže kdybych to vzal za široka, tak je to vesí v podstatě jako s Dčkem, který vlastně v LA třeba nemusím mít. Tam jo, jsem, tam jsem, tam jsem vyřešený. Oplhovacím krémem vrstvu každý den, tak, tak vlastně tam to asi jako nemusím tak řešit. Tak to by možná pak mohlo být taky další téma, že lidi si myslejí, že venku svítí i třeba v lednu a jsem, jsem vyřešený. Nicméně teda je to tak, že když jsme v LA v lednu, tak jsme pořešený, ale v našich zeměpisných šířkách to je trošku jinak. A dá se to říct, že takhle to je i s těma mikronutrientama, nebo? Mm, mm, jo, jako vždycky je to potřeba zasadit do, do, do těch našich podmínek. A, a do asi toho... i do kontextu života. Určitě, no. Že když no. jsem celý den v kanceláři ve, st jo, ve stresu, to byl, no v pracovním zápravu, počítače. To dotaz od Petra Nahořčík tam to není jenom o tom, že já bych ho přijímal nedostatek ve stravě, a tam je to o tom, jak to ten konkrétní metabolismus vlastně dokáže vyřešit toho daného člověka. To znamená, pokud jim nadbytek cukru, což je typicky ta západní vlastně racionální strava, která je založená na vysoké frekvenci jídel s vyšším podílem sacharidům, tak mi stoupá potřeba Uh, i na ten příjem horčíku. Pokud jsem v prolongovaném stresu, zase mám zvýšený nároky Možná na Možná je ještě prolongovaný stres, pojďme to je nějak takový ten, takový ten dlouhodobý, ten dlouhodobý plíž, plíž, ano. Živé, jo? Ano, ano, že super. to není jako něco, že na mě skočil medvěd, ale prostě je to vlastně daný zase tím, tím jak jsme... Jako, životním stylem. Přesně prostě. tak, no, hmm. že prostě většina dí opravdu maká, tak těch 8 hodin tam věnuje té práci a pokud to není jako úplně nějaká pohodová práce nebo něco, co vás uklidňuje, tak tam ten prolongovaný stres hrozí a ty, ty nároky toho organismu se na, zase na některé ty esenciální živiny zvyšují. Mm -hmm. Já strašně mám rád takový vysvětlení. Pokud žiju někde na horách, mám tam svoji kravičku, svoji zahrádku. Svůj srub ještě takový. Svůj krbem. a chodím tam na procházky, mám nějakou jakože normální práci, tak jsem v zásadě v pohodě, ani nad tím nemusím moc podle mě přemýšlet, nebo tak, si to překládám já, ale v případě, že žiju v Praze, 8 hodin denně v kanceláři, ráno jsme tady uh, před studiem pěkně cejtili uh, ten svěží vzduch uh, <laughs> a podobně, tak vlastně už nad tím potřebuju asi dost přemýšlet, že to bude celá, celá ta myšlenka, ne? Jo, jo, je to tak. Mm. Je to tak. Prostě vyplatí se ten moderní způsob života kompenzovat a vlastně v té stravě dá tomu jako větší, vyšší pozornost, no. hmm. Takže dalo by se to říct, že lidi někde v Pirenejích, který tam jsou vysmátí, nějaký farmáři tam bez to, stresu, že tam, asi budou v pohodě a moc ten, by si s nimi neměl co probírat. Tam ten koloběh stáhnutí bude probíhat úplně jako jinak, no. Tam věřím tomu, že ani, ani tady jakoby nabůstovaný manažer nasuplementovaný pak vlastně na tom jako nemusí být líp, no, než tamhle podvyživený farmář v uvozovkách. Hmm. No, a jak to zvládáš konkrétně ty? Protože já neznám člověka, který by to měl víc pošefovaný. Já ti vždycky říkám, že jsi takový stroj totální, jako biohacker, <těk> Tak jak to máš ty? Ale to je ta profesní deformace. No. Takže já často jakoby zkouším ty nové trendy, experimentů a mnohdy je to jako i omyl. Historicky to už se párkrát stalo, ale, ale to mě posouvá dál, tak, takže to bychom se museli bavit jako úplně o tom denním režimu. A co teď, co teď mám třeba za dietní stravu? A zvládáš to z pestrý a rozmanitý stravy? To zásadně ne, no. A tu stravu mám jako, to už, já už si ji vlastně víc věnovat nechci, protože si myslím, že už to je na tak vysoký úrovni, že těch dalších, že ladění a hledání dokonalosti v těch pěti procentech už mě nic moc jako nepřinese, kromě dalšího stresu. Takže já jsem spokojený tam, kde to je a teď už se právě snažím rozvíjet spíš ty další aspekty. Mm. Několik let. No a když to takhle máš na 95%, jak to, že i ty tam pořád budeš v deficitu, protože lidi, co tě neznají, si asi nedovedou představit, jak ty to máš pošefovaný. mě fakt uh, přijde, uh, že já jsem dejme tomu v tvém měřítku třeba na 80% a že kdybych šel ještě dál na tvůj hmm. úroveň, tak mě to spálí další dvě hodiny denně. Jo, je to možný, no. Tak jak říkám, pro mě je to jako vášeň a profese, takže já to, tomu vlastně věnuju a je to mý práce. A stejně a to stejně, ještě řešíš a pak stejně, suplementací. A stejně tam je jako drobná suplementace, taková ta basic, jak já říkám, to znamená omega-3, uh, Dčko a mimo sezónu, jinak samozřejmě v vletěné, uh, je tam práce právě se zinkem, se nesuplementu, nesuplementuju, jód nesuplementuju, to, to mám pokrytý v té stravě, ale... Uh, to, co mi potom. Jo, a potom ještě, a to je kapitola sama pro sebe, to už se nebavíme o těch esenciálních uh, uh, vlastně mikronutrientech a o těch látkách, které jenom kompenzují nedostatek v dietě, ale pak se bavíme o suplementaci, která spadá do toho 21. století, a to jsou ty supermolekuly, které vlastně tu kvalitu života zvyšují a s žádnou dietou to jako neuděláme. Hmm. A to je taková kombinace vlastně uh, té farmakologické cesty, to vědecký a v kombinaci s nějakýma uh, tradičníma znalostma, kdy tam vracím, já nevím, látky, kterými prostě kompenzují třeba oxidační stres, uh, modrý světlo a tak dále. Ještě mi napadá, že když jsme u toho tématu, uh, to, co je v té stravě dneska deficitní, Dá se třeba říct uh, nějaký extrémní výživový směr nebo obecně výživový směry, který pak naopak sklouznou do té do deficience, protože dneska hmm. každej druhé uh, se ptá keto, low carb hmm. a tak dále hmm. a tak dále. Máš takhle nějaký z praxe poznatky? Jo, ja, jakoby to se týká jakýhokoliv extrému. Jakýkoliv extrém znamená, že tam je prostor pro zvýšenou chybovost. Že pokud ten člověk v tom opravdu není jako kovaný na 100%, tak se, tak, se tam může vlastně zlikvidovat úplně stejně jako ten, co to absolutně neřeší a je na fast foodu. Takže v momentě, kdy já si zvolím uh, nějaký dietní směr, a uh, čím víc extrémní, uh, to neznamená, že je špatně nebo mm. že by mi neměl uh, něco, co přinést nebo že bych to nemohl benefitovat, ale musím mu uh, velmi dobře porozumět, abych se právě vyvaroval tím nejčastějším chybám. A pak se můžeme bavit, co to je ve veganství, co to je v low carbu a tak dále. A v zásadě by to nebylo vůbec potřeba, kdyby jsme to právě poskládali od takových těch na 80%. Jo? Mm. Takže pochopit, v čem, je ten, v čem je ten největší problém, to přeenergizovávání buňky prázdnou energií. A vlastně jeden kolega to nazval za mě optimální směr je taková bohatá skromnost. V podstatě jakoby, že nemusím ten žaludek pořád plnit něčím, prázdnou energií, ale dám pozornost tomu, aby tam opravdu byly všechny ty živiny, které potřebují k tomu, abych tu kvalitu života měl vlastně lepší, nebo můžeme říct optimální, tak aby to vlastně mělo fungovat. Jo. Mě tady k tomu ještě napadá, kolik třeba času to, to zabere. Jednak teda tobě, ale i kolik by to mělo zabrat člověku, který s tím třeba teprve začíná, nebo ještě mm -hmm. není tak daleko. Jo. V podstatě pak je to i o tom, jak ten člověk umí, jak si ty informace umí sumarizovat, jak jak je prostě zvyklý jako s tímhle pracovat ale když se tomu věnuje pravidelně, tak za půl roku dosáhne vlastně uh, jakoby optimálního nutričního profilu a už to nemusí dál nějak jako složitě hmm. rozvíjet, pokud nemá nějaký zásadní problém metabolický, zdravotní, cokoliv. Takže proto základní porovnání stačí tomu prostě dát uh, pozornost. Někdo to zváne opravdu jako kdo se tomu věnuje i za měsíc. Hmm. Že prostě řekne, že to je priorita a dá tomu ten největší podíl práce a pak to vlastně srovná ty návyky režimové opatření opravdu jako týden co týden je to vlastně lepší. A pak takže už jede tak trochu automaticky Pak je vlastně. to jenom je to šablona, podle který jede, tam prostě na, nad na něčím se nepřemýšlí. Jako. jaký je ten tvůj názor na, když to řeknu, strašně byzi lidi, který že, na oběd si jdou do restaurace, občas někde jako pracovní jeho, večeři, jeho. tak vlastně jako ani nemají šanci a myslím si, že ani čas, když 10 hodin pracují doma, čekají děti a ještě si chtějí užít nějakou zábavu, to jakoby řešit na 100%, jaký pro ně máš doporučení? Jako, když mám takhle vytíženého člověka, tak, tak jeho paradoxně to jídlo jako zdržuje, když mu dá nějakou pozornost, než kdyby mu nedal jako žádnou. A ta pointa je v tom, že většina lidí jde na ten oběd jako ze zvyku, mm -hmm. protože si myslí, jako, že to je nějaký středobodné, ne, ale není. Tam většinou jako vůbec není důležité a když by si optimalizoval ten ranní režim a večerní režim, tak udělá mnohem víc práce a jediný, co teda, že ne, nebude muset na ten oběd. Že tam těch možností, jak by ten nutriční timing poskládat, jak kam časovat to jídlo, je, je, jako nespočet. Ale nejhorší je prostě, když to neřeším a jenom jako někam vběhnu a něco s ním, podle meníčka, dneska mám chuť na salát nebo na polívku nebo na něco, nedává to smysl. Když se tomu dá ta koncepce, jako opravdu, že si určím, co je tou prioritou, dobře je to práce, tak bych to jídlo poskládal kolem té kolem práce. A většinou a ty lidi budou benefitovat z toho, a, že budou jako díl lačnit. A spíš budou používat možná nějaký super typy, a, jak jako stimulovat centrální nervovou soustavu, aniž bych jel na dluh. A pak se jenom postarat o nějaké dvě jako super vyvážené jídla. Řekněme třeba snídaně večeře. Nebo klidně oběd večeře, že ten člověk může pracovat ráno jsou jako nejefektivnější modely, když musím, uh, uh, když musím podávat výkon vlastně jako by duševně nebo mentálně. Mm -hmm. mm. Ještě mě, mě zajímá poslední otázka. Vím, že máš stovky klientů uh, v tvý poradně nebo se kterými pracuješ. Uh, kolik z nich je, že to zvládnou tou pestrou rozmanitou stravou, neřeší žádnou suplementaci ani nic jako podobného? Uh, tak jako to jsou procenta, no. Jedno, dvě. Mm -hmm jako každému se snažím vymyslet, že opravdu pokud to není nějaký zázrak jako výživový, že opravdu má ryby třikrát, čtyřikrát denně jako kvalitní divoký, žádný recirkulační chovy, žádný farmovaný ryby, krmený vlastně granulem a tak dále. Takže nemusí pokrývat omega-3, má je ve stravě. Pokud je prostě pravidelně na dovolený, kde, to, kde čerpá ty sluneční lázně po celý rok, tak zase nemusí doplňovat D, protože to, to tělo jako naakumuluje tou přirozenou vlastně cestou. A pak, pak tam vrátí ten johocelen a tak dále a chová se v té stravě nějak střídně a jí kvalitně, tak ten potom vlastně jako mě nenapadá, co by musel suplementovat. Kromě nějakých supermolekul, když si vezmu, že to třeba bude člověk, který prostě zírá 8 hodin do, do monitoru a já si vezmu, že, že vlastně ten zrakový aparát nebo ta sítnice je metabolicky vlastně nejaktivnější, nejrychlejší, uh, uh, řekněme, orgán těla, který vlastně produkuje díky tomu obrovské množství toho metabolického odpadu, hmm. těch volných radikálů, hmm. právě z, ze složky toho modrého světla. Tak potom jako já, pokud si uvědomím, že samozřejmě mám nějaký genetický potenciál, nějaký zrak, prostě buď dobrý nebo špatný, ale mám, mám ho tady nastavený na 100 let, dejme tomu, tak já se tady tím jsem schopný jako za pár let úplně, úplně vyřídit. Že ten zrak si poničí jenom tím, že jsem na to jako nemyslel. Že to není úplně fyziologický pro to oko, zírat do toho a toho spousta, světla. A spousta lidí to dělá, takže filtry a nějaká antioxidační ochrana vlastně hmm. toho zrakového aparátu, což jsou právě ty uh, karotenoidy, karoteny a další jakoby superlátky, což se snažíme teď vlastně uh, takovou formu jako vyvinout, která by měla tohle to kompenzovat. Takže když už jako musím jezdit tím autem, lítat a uh, zírat do monitorů, tak dneska mám možnost udělat to by chytře a nějakým způsobem to uh, opravdu do budoucna ošetřit, hmm. aby, abych jako za pět let nevyhořel. Tak tohle je vlastně téma skoro až zase na nějakou další epizodu. Pánové, já vám v tuto chvíli moc děkuju. jak Michal Kočí. Aha. Díky. Díky, Mějte díky. Se hezky. A zároveň ještě informace, informace pro vás, pokud byste k tomuhle tématu měli jakýkoliv dotazy, případně se chtěli na cokoliv zeptat, nebo jakkoliv to okomentovat, třeba jak to máte vy, tak určitě můžete, pokud se podíváte na sociální sítě Trime. Říkám to správně, Trime. Ano, ano, přesně tak. Trime. No a zase u dalšího dílu tohohle Trime podcastu se na vás budeme těšit ve stejné sestavě. Mějte se moc pěkně. Naschledanou. Mějte se. Děkujem.